Legendy staré Prahy. V samém srdci Evropy, ve městě zvaném Praha, stojí starý kamenný most podle slavného českého krále zvaný Karlův. Poslyšte nyní tajemný příběh, který se k mostu váže. Říká se, že poté, co rozlícený král Václav IV. Nechal do Vltavy svrhnout tělo Jana z Pomuku, později zvaného svatý Jan Nepomucký, přišla velká voda a strhla jeden mostní oblouk. Ať se však stavitelé snažili sebevíc, most opravit nedokázali. Vše, co ve dne postavili, v noci opět vzalo za své. Žádný ze stavitelů u nevděčného díla dlouho nevydržel. Až jeden, takový mladý, rázný chlapík to byl, rozhodl se zjistit, cože se to v noci s mostem děje. Zůstal na stavbě a přesně o půlnoci se mu zjevil sám ďábel. A hned se milému mladíkovi vysmál, že nikdo most neopraví, dokud on sám to nedovolí. Prý ale nechá dokončený oblouk na pokoji, když mu mladík slíbí vydat prvního, kdo po opraveném mostě přejde. I zatoužil stavitel po slávě a uznání a ve své píše čertovi bez meškání všechno slíbil. Od rána poháněl kameníky a zedníky, jen aby stačili do večera most opravit. Mezitím si ale uvědomil, jak moc špatnou smlouvu s ďáblem uzavřel. Nechal tedy večer na oba konce mostu postavit stráže a zapřísahal je, aby nikoho živého na most nepouštěli. Sám pak vymyslel lest a chystal se ráno na most vypustit kohouta. Ale s ďáblem není radno žertovat. Podlý čert se proměnil v zedníka a namířil si to rovnou za stavitelovou ženou. Ustaraně jí líčil, jak stavitel musí zůstat přes noc na mostě, jaké má prý starosti a že nutně potřebuje, aby žena za ním na most přišla. Ta chuděra s miminkem pod srdcem běžela za mužem, jak nejrychleji mohla. Stráže ji pustili, protože dobře stavitelovu ženu znali. Tu stavitel pochopil, že smlouvu s ďáblem nevyhraje. Ženu svou odvedl domů a sám se šel čertu vydat, aby nebohou ženu zachránil. Čert se ale celou noc neukázal. Za svítání se vrátil domů a v hrůze největší poznal, že ďábel si svou daň vybral. V noci jeho žena porodila mrtvého chlapečka a sama záhy poté zemřela. Netrvalo dlouho a mladý stavitel se utrápil k smrti. Duše nevinného dítěte se prý dlouhá staletí vznášela nad mostem a za sichravých jiter bylo slyšet dětské kýchání. Až jednoho dne jakýsi venkovan uslyšel takhle po ránu děcko kýchnout a jak byl tak zvyklý, bez rozmýšlení odpověděl: pozdrav pán Bůh. Tato dvě laskavá slova duši nebohého dítěte osvobodila. Až půjdete po Karlově mostě, zastavte se u sochy svatého Jana Nepomuckého a vzpomeňte si na pověst o nevinátku, které doplatilo na otcovu pýchu. Thank you.